Nazdárek, Pavlasáci, já vás vítám na kanále Pavlas Gis, ale jinýho. OK, teď napíšu. A jsem zvědavý na jeho reakci. On mě řekne o mně, že jsem fake. Přitom mám víc odběratelů než on. Já nejsem fake! Co to je? Co to jako je? Ty Filipe, já potřebuji, abys neafkoval. Za chvilku by to tam mělo být. Já tam nemám nastavený díl, já... Ty nebo? Ty nebo? Cože? Já! Hajzle jeden. Mám tady fake Pavlosa, jo? Já nejsem fake! No! Je tam fake Pavlos. Chápu. No to si děláš. Cože? Já jsem debil? Já jsem nic ti neudělal. On prostě o mě řekne, že jsem debil. Ču. Kurva. Smrt. Či to byl nápad? Koko. Smrt. Hajzl. Šurák. Vyjebanej. Hajzl. Ahoj, nás. Hej, ale fake se neurčuje podle odběratelů. Já vám ukážu, hele. Napíšu třeba Sir Jakary. Dáme kanály. Tady je jeho pravý kanál. Pak zajedu níž. 16 odběratelů Sir Jakary. To už je fake, protože kopíruje z jeho originálního kanálu. Má úplně stejnou profilovku. Pak má i stejný náhledák. A dělá fake věci. Počkej, jsem zapomněl, ale něco napsat. Hej, ještě si děláš reklamu na SGčkách, to je zakazaný. Ci. Ať to, ať děláme reklamu do chatu. Co? Já jsem nic nenapsal, ty jsi mi ani na neodpověděl. Hej! Díl je zpoždění. No nic, a tady to bylo zatím z kanálu Pavlos Gif, vše? Čus!